Dostáváme se k tomu stanovení té požární odolnosti, jak to udělat. Historicky jsme měli tedy vždycky tendenci těch tabulkových hodnot. Víte, že jsme měli normu 73.08.21, my ještě máme tedy. Byla to norma požární bezpečnost staveb, požární odolnost stavebních konstrukcí. Ta norma byla platná pouze v té plné podobě do 1.3.2010 a potom musela být transformována do edice 2, tedy ne až zrušená, kdy, proč se to stalo? Podle evropských pravidel nesmí existovat jakákoliv národní norma, která je konfliktní s evropskou normou. A konfliktní s evropskou normou je i ta norma, která řeší stejnou problematiku jako evropská norma. Takže protože tady byla ta požární odolnost, tak ta norma musela být překopána, musela vzniknout ta edice 2 a v té edici 2 je jenom to, co není zatím v tom eurokódu. Takže najdete tam třeba ty roubenky, hrázděnky, ale všechny ty ostatní věci, ty musely z té normy být tedy výjimuty. No a protože by to požárníkům chybělo, tak vznikla publikace hodnoty požární odolnosti stavebních konstrukcí podle eurokódu, to je tato publikace, kdy Evropa připouští, aby byť je zrušena ta příslušná národní norma, aby byla národní příručka. Jo, to je takový, jako babičky naše říkali, jestli se poškrabat zleva nebo zprava. No a dostáváme se k těm hodnotám vypočteným a zjištěným zkouškou. To všechno počítání je podle tedy části 1, 2 jednotlivých eurokódů, takže pakliže jde o dřevěné konstrukce, tak máme ten eurokód 5, to je ta norma 1995-1-2, navrhování dřevěných konstrukcí na účinky požáru. Ta norma řeší tedy všechny konstrukce na ten normový požár, jak jsem vám ukazoval tu křivku, ale obecné třeba požární zatížení a všechny otázky spojené s hlubší problematikou zatěžování konstrukcí požárem, to je v té části 1.2 zatěžovací normy 1991. Zatížení konstrukcí vystavených účinkům požáru, protože my pro jednotlivé druhy objektů máme stanovenu hustotu požárního zatížení v megajoulech na metr čtvereční, no a víme, že kilogram dřeva nám dělá 17,5 megajoulů na metr čtvereční, takže když potom děláme ty zkoušky třeba, tak tam můžeme to zatížení požární simulovat, bohužel tedy tím dřevem, které nejlépe simuluje vlastně požární zatížení. No a když se podíváme na ty výsledky požární zkoušky a výsledky výpočtem, to je taková oblíbená moje tabulka, tak vidíte, že vždycky ty výsledky výpočtem jsou horší výsledku zkouškou. To tak musí být. Ta norma je konzervativní a samozřejmě, jak v kterých fázích počítání toho či onoho více či méně. Takže tady třeba vidíte, že ten rozdíl není tak dramatický, tady je větší. Ty výpočty někdy tak úplně jemně neumí vystihnout tu skladebnost třeba toho dílce a podobně. No a dostáváme se k tomu počítání podle té části 1.2 eurokódu 5, kdy teda se řídíme tou izokřivkou, to znamená křivkou, která definuje vývoj teplot v požárním úseku v čase. Vidíte, že je to izokřivka a tam ty normy jsou evropské. Vysvětlím, máme teď takzvanou Vídeňskou dohodu a podle té Vídeňské dohody má být systém ISO se systémem EN kompatibilní. Takže my přejímáme prostě některé věci s ISO norem a zase ty země jako Spojené státy, Kanada přejímají zase řadu věcí z těch evropských norem. Je to prostě proto, aby nebyla bariéra trhu, kterou si teda nikdo nepřeje. No a to dřevo, když hoří, tak si na povrchu vytváří tu zuhelnatělou vrstvu. Pod tou zuhelnatělou vrstvou máme vrstvu pyrolýzy,
takzvaného tepelného rozkladu dřeva, kdy tady na tomhle rozhraní máte těch 300 stupňů Celsia a tady na tomto rozhraní máte těch 20 stupňů Celsia. No a ta vrstva pyrolýzy různě jaksi publikována je kolem takových 35 mm, někdy se uvádí i méně. To znamená, vemte si, jak je to úžasný, když my si spočteme, že tady vlastně dřevo odhořívá třeba rychlostí 0,8 mm za minutu, a teď si třeba napočteme, že chceme na 30 minut to dělat, tak 30 x 0,8 je 24 a pak k tomu připočteme 35, že jo? Tak vlastně v této tloušce, když dáme dřevo, tak pod tím už je normální teplota. A to teď začínají využívat oceláři, kdy ocelové konstrukce se začínají chránit dřevěnými obklady, velmi dobře spočítatelnými. Když potom počítáme to dřevo na účinky požáru a pracujeme s tou rychlostí zuhelnatění, tak my máme takzvané jednorozměrné zuhelnatění beta 0 a nominální zuhelnatění beta n. Je to jenom taková, dá se říct, otázka toho, jak počítáme dál. To jednorozměrné zuhelnatění znamená, že prvek odhořívá v jednom směru nějaký deskový materiál. A když prostě bychom si vzali tuto stranu a tuto stranu nějakého prvku, tak tady nám vyjde prostě to jednorozměrné zuhelnatění, no a tadyhle potom dojde k tomu zaoblení. No a to zaoblení je samozřejmě nepříjemná záležitost, když bychom měli počítat s jednorozměrným zuhelnatěním, protože počítejte průřezové charakteristiky na prvek, který má zaoblené růžky. To se počítá blbě, že jo? Takže se vymyslelo takzvané nominální zuhelnatění, které je větší a vlastně dává nám takový tenhle rektangulární obdélníkový profil. To znamená, tady ubere, tady přidá. A ty rychlosti se maličko od sebe, teda ty hloubky, ty rychlosti zuhelnatění se maličko od sebe liší. No a většinou, když se o tom bavíme, tak tady se objevuje termín charakteristická hustota. Charakteristická hustota je hustota vlastně na hladině toho 5% kvantilu a když bychom si vzali, jaký je rozptyl hustoty, když byste měli různé zkušební prvky, tak je to vlastně ta charakteristická hustota asi tak 0,835 tisícin té hustoty průměrné. No a protože dneska pracujeme s celou řadou materiálů na bázi dřeva, ty materiály vyrábí různí výrobci, vyrábí je v různých tloušťkách, tak my víme, že prostě máme překližky trošku jiné třeba než desky na bázi dřeva, že? A tudíž víme, jaká je rychlost zuhelnatění, když hustota té desky by byla 450 kg na metr krychlový a tloušťka té desky 20 mm. Ale v praxi se samozřejmě ty hustoty charakteristické odlišují podle výrobců a tloušťky se odlišují také. Proto my máme ty rychlosti, ty jednorozměrné, tady jak vidíte, pro těch 450 hustotu a 20 tloušťku. A máme součinitel KRO a KT, kterými si to upravujeme. Takže my jsme tím schopni vlastně přepočítat si jakékoliv desky. Já tím chci jenom ukázat na to, že ty výpočty jsou v zásadě sofistikované. No a když počítáme, tak požár je mimořádná situace, takže řadu lidí šokuje, že návrhová pevnost je vyšší jak za běžné teploty. No to je dáno tím, že součinitel spolehlivosti materiálu, ten bývá jedničkový, přistupuje nám do hry součinitel KFR, my nepracujeme už s 5% kvantilem charakteristické vlastnosti, ale s 20% kvantilem a samozřejmě K modifikační, který vystihuje vlhkost materiálu a délku trvání zatížení, tak požár je krátkodobě a vlhkost ze dřeva uniká, takže třeba při té metodě redukovaného průřezu máme tu hodnotu jedničkou. A pak je tam ještě jedna věc důležitá, proč
když dobře navrhneme konstrukci, tak aby nevyšla, vnitřní síly jsou na úrovni 60% proti běžné teplotě. Takže když máte nějaké vnitřní síly, momenty, posouvající síly, normálové síly, tak když nepočítáme přesněji, při požáru bereme ty vnitřní síly 60%, ale když bychom chtěli být přesnější a udělali bychom si, jaký je poměr mezi dominantním proměnným zatížením a součtem stálých zatížení, tak dokonce můžeme tu hodnotu docílit nižší podle toho, kterou hodnotu vlastně tady toho phi vezmeme. Tam je to dáno tím, jak bereme prostě ten požár, my ho můžeme brát na různém stupni té mimořádné situace. No a pak už se počítá jednoduše, že vždycky necháme ten profil zuhelnatět, pod tím máme tu vrstvu nulové pevnosti, 7 mm, když požár trvá déle jak 20 minut. Takže když trvá méně, třeba kdyby trval 10 minut, tak 10 děleno 20 je vlastně 0,5, takže my tu hodnotu těch 7 mm tady zredukujeme. No a když potom máme prvky chráněné, tak tam počítáme s tím pláštěm požární ochrany, tím může být deska na bázi dřeva nebo deska na bázi sádry. No ale tady je Eurocode velmi konzervativní, protože on předpokládá, že ta deska, ten plášť požární ochrany u všech materiálů mimo požárního sádru kartonu, že ta deska odpadá, když za tou deskou začne hořet, když je dosaženo to T-čár. A to není pravda. Vedle toho, v tom je tedy ten konzervativnost, vedle toho musíme vždycky posoudit ještě jednu věc, ty vzorečky si nebudeme nějak vykládat, jenom abyste tu filozofii věděli, že se co hledat, že v podstatě my vedle tloušky desky musíme dobře navrhnout i délku toho spojovacího prostředku, kterým tu desku připojujeme. Takže tloušťka desky, potom ta hloubka zuhelnatění a pak by to mělo být vždycky ukotveno minimálně 10 mm. Co je problém, že když ten plášť odpadne, tak najednou dochází k tomu, že ten prvek je zatížen už tím rozvinutým požárem, takže součinitel K3 je 2 a rychlost zuhelnatění vlastně nabývá dvojnásobé hodnoty. To je velmi, velmi nepříjemné. No ale my zase víme, to jsem právě tady vzpomínal, že ta deska neodpadne hnedka, když za ní začne hořet. Ale tohle se ještě neumí odlišit vlastně ten čas té failure a té čár, jde to zatím jenom zkouškou. A potom to máme tak, že tadyhle za tou deskou nejprve pomaličku odhořívá, tady máme ten součinitel K2, který je menší než 1, a potom je tady ten součinitel K3, který je větší než 1. Ale už se s tím pracuje, už je norma 13381/7, která nám vlastně tyhle ty hodnoty má stanovit, ale samozřejmě, než se to dostane do Eurocodu, tak to budeme muset vyzkoušet na různých deskách. A když máme prvek bez ochrany, tak tady taky vidíte, že on nezuhelnaťuje lineárně, že jak tam máme to beta 0 nebo beta n jako číslo, ale vypadá to takto nějak. Je to proto, my to pak nahrazujeme vlastně přímkou, protože hustota dřevní hmoty se po průřezu mění. A tady je taky hezky vidět, že to zuhelnatění nezačne v počátku jaksi času účinku požáru, ale vlastně s určitým posunem. Daleko složitější je počítání už dílců. Je to založeno zhruba na stejném principu, ale je to komplikovanější, protože tu musíme zohlednit vlastně i tu izolaci, ale také potom složitějíc ty spojovací prostředky. No a když třeba si počítáme, kdy ten prvek má odpadnout, podle toho vzorečku, který je dneska v Eurocodu, tak tady to hezky vidíte, když ho použijeme, tak je to 21 minut. Tady vidíte zkoušku a ještě v 35. minutě ty deskové materiály tam jsou.
Takže to jsou velké rezervy, no a proto vždycky, když my uděláme třeba výpočty pro někoho a ono to vofous nevyjde, tak víme, že tou zkouškou toho doženeme. No, tady potom vidíte, jak už ty výpočty jdou do detailů, jsou velmi opravdu sofistikované, to si tu nemůžeme do detailu vykládat, ale velmi dobře to funguje a minimálně ty výpočty jsou skvělé, když třeba někdo chce dělat požární zkoušku, vidíte, že ta stojí prostě nějaká jednodušší, třeba 150 tisíc, tak my to spočtem, aby se vědělo, že nevyhodí peníze oknem. No a tady potom můžeme počítat i tu izolační funkci, kdy vlastně na té odvrácené straně, co hoří, nemá teplota lokálně překročit 180 stupňů plus a průměrně 140. Takže tyhle výpočty ten Eurocode umí taky. Pokud jde o spoje, o těch tady bude hovořit Jaroslav Štok, tak tady vidíte, že vlastně problém pro spoje je ta ocel, která vlastně, to vidíme hezky na tomhle obrázku, jak se kolem toho dříku, toho svorníku vypálí to dřevo. Ty výpočty jsou zatím velmi jednoduché, když jdeme na požární odolnost 15 minut nebo u kolíku 20 minut, tak to řešíme jenom konstrukčně, buď to průměrem spojovacího prostředku nebo tloušťkou dřeva. Když potom jdeme na 30 minut, tak to řešíme přídavným rozměrem prvku a přídavnou tloušťkou prvku. Počítáme si tady takovéto A-fire, o kterou my to navyšujeme. No a tady tedy na závěr jenom je ukázka toho, že v určité izokřivce musíme být milosrdní. Tohle byla zkouška, kdy byl tropický den, tadyhle máte tu izokřivku a tady byly ty skutečné teploty. Tady ty dvě takové trošku rozvlněné křivky, jo, ty teploty byly o hodně vyšší. Tak tím se před požárníky zase tolik nechlubíme. Jinak někdy materiály se za požáru chovají roztomile, takže tady vidíte dřevobetonový strop z vruty SFS Intec. No a když jsme to zkoušeli, tak zděšení v laboratoři, protože do 20. minuty se to vůbec neprohnulo, byť to dřevo pekelně ohořívalo. Ale důvod byl teplotní délková roztažnost té betonové desky, která měla tendenci se zvedat a vlastně celou tu konstrukci odlehčovala a potom, když došlo k tomu požáru až 60 minut, tak průhy byl velice přijatelný. Takže moc vám děkuji za pozornost. Tady jenom abyste věděli, že se tomu systematicky věnujeme té problematice, shodou okolností požární odolnost je velmi jaksi vzorem hledáčku Švýcarska, ale my jako Česká republika se tam velice taky angažujeme společně s ostatními zeměmi, to znamená soustředím ty materiály, aby jsme vlastně z toho dokázali vygenerovat takové ty dokonalejší výpočetní postupy. No a takovéto vícepodlažní bodovy už se dneska teda staví. Takže děkuji za pozornost.